Dobrý den, milí televizní diváci. Ráda se s vámi opět vítám při sledování nejnovějšího zpravodajství z města První kostky cukru. Tentokrát s premiérovým datem vysílání 5. dubna. Lepší výuku jazyků a odborných předmětů, dílen nebo počítačů zajistí na základní škole Komenského nové vzdělávací prostory už příští školní rok. Celkem 13 tříd vznikne ve zbrusu nové přístavbě a v rozšířené půdě školy. Na všem se intenzivně pracuje už skoro 2 měsíce. Zahradu staré školy proměnila v bludiště zátaras a čilého stavebního ruchu 31-milionová investiční akce. Už 6 týdnů se tady připravuje půda pro novou přístavbu, vše za plného provozu školy. Pro nás se změnil hlavní vstup do školy, takže děti vlastně nechodí z pravé strany do šatén, ale vlastně jsme otevřeli boční únikový vchod, takže pro ně jenom změna lehká, místo zprava chodí zleva pohledově. Pro příjezd máme cestu rozbombardovanou a co se týče skleníku, tak skleník je odstraněný, odmontovaný, některé herní prvky jsou odmontované, takže pro nás ta pravá část vlastně k té pizzerii přestala existovat pro tuhle tu chvíli. Kromě kácení stromů se na zahradě muselo přistoupit i ke stěhování venkovního hřiště anebo ke zmenšení skleníku. Venku zůstanou práce do letních prázdnin a do výuky nijak nezasáhnou. Do konce školního roku pro nás prostorově vůbec žádná změna. Zůstaneme v učebnách, ve kterých teď jsme, učíme. Změna bude od školního roku 2019-20, kdy vlastně přijdeme o 2 učebny, tam už nebudeme moc, takže potom budeme podle toho, jak zapíšeme děti a kolik budeme mít první tříd, tak podle toho zase budeme muset přesouvat třídy ze Zdola z Bratrské, takže potom budeme muset řešit nějak prostor. Vedle nové přístavby se totiž původní budova školy dočká ještě půdní ve stavby. Veškeré práce budou hotové do března 2020. Teď pracuji intenzivně teda na propojení sítí, a pak teda předpokládáme, že by měla začít růst stavba s tím, že v období těch hlavních prázdnin by se měly už jakoby propojovat jednotlivá patra a měly by se dělat už nějaké ty práce v podkroví. Zatímco na půdě původní budovy vznikne vestavba se 4 třídami, dalších 7 učeben bude ve zbrusu nové přístavbě. Škola prostory využije k výuce odborných předmětů jako jazyky, chemie, biologie, přírodopis anebo dílny. Nový i starý objekt propojí prosklený výtah a základní škola Komenského tak bude nově zcela bezbariérová. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. 830-tisícová oprava v ulici Antonína Dvořáka je po víc než 5 měsících u konce. To hlavní, 12 nových míst ke stání aut, bylo hotové ještě před začátkem nového roku. Ostatní práce dokončily technické služby ke konci března. 2x6 parkovacích míst v ulici Antonína Dvořáka navýšilo kapacitu místního parkování ještě před koncem roku. I když tu řidiči už staví několik měsíců, práce kolem nového parkoviště skončily až teď. Je to akce, která vlastně byla započata a převážná její část byla provedena v roce 2018 a v letošním roce byly dokončeny dokončovací práce, osazení schodiště a zábradlí. V ulici navíc vznikla ještě 2 stanoviště pro kontejnery na tříděný a směsný odpad. Stavbu prováděly technické služby Dačice SRO. Během stavby se dokonce podařilo snížit náklady o 37 tisíc korun, takže celkové náklady za stavbu byly 830 tisíc korun bez DPH. Protože parkování není nikdy dostatek, chystají se další místa i pro řidiče mimo ulici Antonína Dvořáka. Problém dopravy nebo respektive parkování kolem panelových domů je velmi závažný a proto toto parkování řešíme, a to nejenom v tomto případě ulice Antonína Dvořáka, ale připravíme několik dalších parkovišť, tentokrát v případě ulice Jiráskova, kde vznikne několik desítek nových parkovacích stání a některé již v letošním roce. Sice až na přes rok by radnice ráda zrealizovala ještě výstavbu další nové parkovací plochy, tentokrát v ulici Berky z Dubé. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Hnědé popelnice na bioodpad si mohou také letos opatřit v Dačicích majitelé rodinných domů a zahrádek. Ve městě i v místních částech fungují i velkoobjemové kontejnery. Sezóna pro svoz bioodpadu totiž už běží. Sezóna bioodpadu běží od poslední březnové dekády také v Dačicích a místních částech města. Svozové vozy vysypávají u zahrad a rodinných domů speciální hnědé popelnice každý týden v úterý. Probíhá svoz kontejnerů na bioodpad, to jsou vlastně ty hnědé popelnice, které si může každý
řekněme, za zálohovou platbu 200 korun vyfasovat. A jinak od 15. března jsou přestavovány v místních částech i velkoobjemové kontejnery, takže ty popelnice hnědé buď mohou mít lidé doma, anebo je najdou na veřejných stanovištích. Velkoobjemové kontejnery, případně i sběrný dvůr, slouží pro rozměrnější bioodpad, určitě pro velké ořezané větve, které v zapůjčených hnědých popelnicích na zahradu nemají co dělat. Do nich patří především odpad ze zahrad, ať už je to tráva nebo drobné větvičky a podobně. Samozřejmě tam může přijít i kuchyňský odpad, ale ne rozhodně živočišné zbytky. Hnědé popelnice na zahradu nebo k rodinnému domu mají kapacitu 120 litrů. Lidé si je mohou zapůjčit v ulici u stadionu, v areálu společnosti FCC, která v Dačicích zajišťuje odpadové hospodářství. Svoz bioodpadu se platí svozové firmě, a ta ho potom dál ukládá buď to na kompostárně nebo na skládce podle toho, kde ho zrovna potřebuje. A jinak je zahrnutý v podstatě tento svoz do poplatku za komunální odpad, nicméně ten samozřejmě nehradí likvidaci komunálního odpadu, včetně tedy bioodpadu v plné výši, takže město doplácí. Od nového roku obyvatelé Dačic platí za odpad 600 na osobu. To ale všechny náklady nepokryje. Z městské kasy doplácí radnice nejmín 140 korun na každého občana. Z Dačic Lucie Váchová. Pozvánkovou část zpravodajství otevřu tipem na divadelní zážitek. Místní studio Tyláček zopakuje pro své blízké i pro nejširší veřejnost hru nastudovanou dle motivů známého příběhu Karla Poláčka. Vážení diváci, v loni na podzim dětské divadelní studio Tyláček uvedlo hru na motivy knihy Karla Poláčka Bylo nás pět. Můžeme říci, že hra se líbila a jak řekla jedna divačka, bylo to takové pohlazení po duši. A tak jsme se rozhodli, že vám tu duši pohladíme ještě jednou, a to 12. dubna v 17 hodin v sále kulturního domu Beseda v Dačicích, který je také spolupořadatelem. Lístky už jsou v předprodeji na infocentru. Petr Bajza a jeho kamarádi už vás velice očekávají a moc se na vás těší. Přijďte se s námi vrátit do doby klukovských let na začátku 20. století. Čekáme na vás, budeme moc rádi, když přijdete a skutečně vás co nejsrdečněji zveme. Vedle divadla nabídne pátek v Dačicích ještě taky vernisáž nové výstavy. Na Starém zámku představí své snímky slovenský fotograf Robo Kočan. Chtěl bych všechny pozvat na další výstavu v naší malé galerii na Starém zámku, která se uskuteční 12. dubna v 16 hodin. A tentokrát se nám podařilo získat dalšího významného a skvělého autora, a to Robo Kočana. Robo Kočan je slovenský autor, který žije v Popradě. Je to první absolvent Vysoké školy výtvarných umění v Bratislavě. A Robo Kočan vystavuje po celém světě. Tady ta výstava je specifická tím, že její název je Robo Kočan dle Prekopa. Kurátorem této výstavy a vlastně výběr prováděl pan profesor Prekop. A je to takový průřez vlastně tvorbou Robo Kočana od jeho začátku do dnešní doby. Vychází to asi ze tří souborů Robo Kočana, ze kterých on vybral, Rudo Prekop vybral 25 fotografií. Takže je to průřez od inscenované fotografie po vlastně realistickou fotografii, od černobílé po barevnou, od klasické analogové po digitální fotografii. Bude to velice zajímavá výstava vlastně spojením těchto dvou osobností. Rudo Prekopa, profesora pražské FAMU, a Robo Kočana, vynikajícího fotografa. Svátkům jara předchází v Dačicích společná cesta k místním třem křížům. Letos proběhne v neděli před velikonočními svátky a víc teď už poví organizátorka Hana Kopečková. Katolický dům Dačice a farnost Dačice srdečně zve na křížovou cestu.
která proběhne v neděli 14. dubna. Sraz je v 15.30 u prvního zastavení křížové cesty ke třem křížům, takže můžete přijít i s dětmi, budeme rádi. V květnu to bude rok, co v Dačicích začal fungovat cykloplácek v lesíku nad sportovním stadionem. Místní Pantrek oslaví své první narozeniny závodem pro malé cyklisty. Ti mají možnost zúčastnit se hned několika akcí po nejbližším okolí, ale i v sousedním Rakousku. Letos od dubna až do června nás čeká seriál závodu Tour de Pump. Čekají nás 4 zastávky po Pumptrecích. Bude tam Pumptrek v Jemnici, tam to odstartuje 21.4. Pak bude Pumptrek tady v Dačicích v Lesíku 25. května. Pak se Tour přesouvá do Brandlína, kde je krásný Pumptrek v chatovém ráji Brandlín. A velký finále nás čeká 29.6. v Rangers v Rakousku. Je to seriál po Pumptrecích, je to mířený hlavně na děti, aby se děti trošku hejbaly na těch kolech. A může se přihlásit víceméně úplně každý, kdo má kolo, kdo umí jezdit na kole. Dokonce i na koloběžkách to může ten závodník v Jemnici, protože tam je krásný asfaltový pumptrek. Tour de Pump začíná v dubnu v Jemnici a tady dačický občani si určitě můžou zapsat 25.5. v Dačicích v Lesíku. A tour končí v červnu v Rangers v Rakousku. Dačické muzeum a galerie zahájilo k 1. dubnu oficiální sezónu 2019. Pro letošní rok mohou všichni počítat se zábavou na jarmarcích nebo třeba při muzejní noci. A do výstavního plánu se tentokrát vešlo na 13 sezónních expozic. Víc jsme ovšem zjišťovali od ředitelky muzea Marie Kučerové. První letošní sezónní výstavu představilo Dačické muzeum a galerie veřejnosti už v únoru. Díky spolupráci s radnicí tu lidé mohli vidět fotografické práce současných českých i slovenských autorů. Oficiální sezóna běží ale od dubna. Návštěvníkům jsou výstavní prostory otevřené každý den mimo pondělí od 9 do 16 hodin. Vstupujeme do 60. výstavní sezóny, protože když nakoukneme do historie Městského muzea, tak v roce 1960 zde začal s přípravou výstav pan doktor Křížek. No a my jsme v závěru loňského roku docílili takového úžasného čísla, že těch výstav v Dačicích už proběhlo 500, takže letos vstupujeme do další stovky. V plánu na letošní rok je ke 13 sezónních expozic. Obyvatelé mohou počítat s tradičními kousky, jako jsou vánoční a jarní tematické výstavy, nebo přehlídka prací žáků základní umělecké školy, nazvaná Barevná paleta. Těšíme se třeba na výstavu Davida Habermana, jeho kovářské práce bude spojena vlastně i s obrazy Valentina Horby, takže ta bude probíhat od konce dubna do května. Budou i výstavy jiné výtvarné, představí se na podzim zase pan Vladimír Nosek z Jindřichova Hradce, už se těšíme na jeho koláže, ale bude i výstava přírodovědná, zase ve spolupráci s českými přírodovědci, skupina Zoogeos. V muzeu fungují i stálé expozice, jako prvorepubliková cukrárna s dobovým strojem na zmrzlinu, kávovými mlýnky nebo starými vahami. Chybět nemůže koutek o výrobě první kostky cukru, který krom fotek a dokumentů dotváří ještě model cukrovaru. Důvěrně známé je muzeum také místním sběratelům. Jejich koníčku tady bude v létě věnovaná v pořadí už 4. letní výstava. Ráda bych využila téhleté příležitosti a vyzvala buď sběratele přímo z Dačic nebo z okolí, pokud by nám chtěli přispět na hlavní výstavu, která bude opět v tom duchu sběratelském. Sice vždycky říkáme, že už je poslední sběratelská výstava, ale i letos proběhne, bude již po čtvrté, takže pokud by někdo doma měl nějaké zajímavé sbírky a chtěl nám je zapůjčit na tu výstavu, nemusí být samozřejmě celé, ale jenom vzorek na ukázku, tak uvítáme. Na oplátku se všichni mohou těšit na pěknou řádku kulturních akcí. V plánu na letošní rok se počítá s velikonočním i vánočním jarmarkem, s muzejní nocí nebo se zvonkovým průvodem na začátku adventu. Nebudou chybět dny, kdy se mohou návštěvníci podívat do muzea zdarma, jako jeden otevřených dveří u příležitosti Mezinárodního dne muzeí a samozřejmě potom ještě v rámci Dnu Evropského kulturního
kulturního dědictví. Bude pestrá i nabídka přednášek, které pořádáme se spolkem Přátel muzea. Vedle zábavy a výstavní činnosti se muzeum věnuje také publikacím. Letos se patrioti dočkají už 10. čísla vlastivědného sborníku o městě. Z Dačic Lucie Váchová. Reportáž z muzea a galerie uzavírá dnešní dačické zprávy. Užívejte dubnové dny a zase někdy příště na viděnou.